Dobrý den, tady je Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince. Dnes mám pro vás odpověď na další frekventovanou otázku. Ptáte se mě, jak často musím mít lekce češtiny, nebo jak často musím studovat, aby můj progres byl rychlý. Moje odpověď bude krátká. Čím častěji studujete, tím lepší vaše čeština bude. Máte individuální lekce s lektorem nebo chodíte do kurzu s lektorem? Je dobré mít 2 lekce za týden. A jestli jste začátečník, student na úrovni A0 nebo A1, moje zkušenost říká, že 2 lekce za týden jsou minimum. 60 nebo ideálně 90 minut dvakrát týdně. Proč? Protože náš mozek bohužel zapomíná rychle. Pravidelné a frekventované lekce vám pomáhají opakovat a koncentrovat se na důležité informace. A taky na úrovních A2 a výš je dobré pokračovat ve studiu 2x týdně, jestli můžete, je to opravdu efektivní. Ale tady jsou vaše lekce s lektorem a tady je vaše individuální studium. Jestli chcete, aby váš progres byl opravdu rychlý a efektivní, potřebujete taky studovat sami. Ideálně každý den 5, 10, 15 minut. Co můžete dělat? Můžete opakovat slova, číst texty, poslouchat audio, hrát kvízy, opakovat gramatiku, trénovat výslovnost a tak dále. Váš lektor vám řekne, jak trénovat sami. Nebo se můžete podívat na můj web, je tam kategorie online materiály a můžete si vybrat. Takže vaše lekce s lektorem, ideálně 2x týdně, a vaše individuální studium, ideálně každý den. To je recept na rychlý a hlavně efektivní progres. Hodně štěstí!